Katka, jsem u Honzí zase a jdeme pokračovat na tvorbě písničky, už se nám to blíží. Jdem se podívat za Nikol, jaký jde zpěv. S bezchybným smíchem, když se učím lépe hrát. Už zvládla obrovskou většinu minule, ale teď jdeme... Něco nám tam neštimuje, tak jdu do kouta znova. Ano. Jseš tady na hambě, viď? Ano, už jsem na hambě. A víš, kde jsem já teďko? Tak jdeme na to. Jdeme na to, po první sloky. Takže první sloku až kam? Až kam se dostane. Těšila se trošku aspoň. Jako těšila, ale jsem nervózní. Co to vlastně střílal celý já? Jak se to dělá, Miky? Už mi nedá chvíli zpát. Proč se ztrácím? My vás zdravíme z minulosti, protože teď je pár týdnů před tím, než to vůbec jako vyšlo. 1. října to bude. 1. října, vy to víte. A 19. natáčíme videoklip, tak na to se taky těšte, já se těším moc. Krásné dobré ráno, tak dneska se točí můj videoklip. Je 7 hodin a jsem jako praštěná. Jasně se těším, myslela jsem, že budu hrozně nervózní, byla jsem včera nervózní, ale hrozně se těším. A tady máme hlavní catering Boťáska. Takhle jsem malinká. No, tak co bude dneska dobrýho? Omeletka bude. Omelet. Miluji tě. No, jsem docela hezká, vůbec se nepoznala. Tak a takhle vlastně bude celý outfit. Myšlela jsem to dlouho a přijde mi to, že to je takový jako kontrastý. Když si člověk hned nepozná, co to má znamenat. Otoč se. Teda. Tak, líbí se mi ty detaily hlavně tady a ty ponožky k těm. Ty krase, já jsem čičina. Musíš se držet takhle za ty křídla, když se držíš za křídla, tak je v pohodě. Takže já si, já prostě nevím. Pode mě takhle ruku, chytneš jedno křídlo. Ty seš myšničku. Když tak ještě ty ruce jako i přes tohle, jo, jako ideálně. Ale v pohodě, jako já si myslím, že tohle je dobrý. No. On otočí hlavu takhle, je normální. Co děláš? To je nějaký zmatený. Co to dělá? Hele, a viděla jsi to, ty jsi mi ji předal úplně normálně, ne? Jo, no jo. A předěla jsi mi úplně. Máme první záběr a možná skočíme radši domů. To bude nezvyk, co? Že se tam vůbec nevyspám. Ale rychle, kluci. Jsem bosá. Jsem tu ready asi 100 hodin bez bol. 3, 2, 1, akce. Co nemám sílu znát. S bezchybným smíchem, když se učím lépe hrát. Šroty v akci. 2 pokusy a pak nemáme ptáka. 3, 2, 1, akce. Pojď. Já bych potřeboval, aby si koupala hodně. Ale! Až jo? No nemám. Akce. Kurva! Podle mě to je tupý jak píče, hoj. Ale už nemáme holubice. Ulítly nám holubice. Slepá a raněná, jako kořist čekám mat. A nebe ptám se, proč právě já musím znovu prohrávat. Utápím se v otázkách, co nemám sílu znát. Tak já vás vítám u making of mýho singlu. Docela šok, co? Ne, a teďko děláme první lokaci a budeme to točit dneska celý den. Už jsme pouštěli holuby, Luky to tady hezky všechno natočí. Tak doufám, že se vám bude písnička líbit. Kubo, stíháme? Ne, vůbec. Kubo, stíháme? Jasně, vždycky, tak pohoda. Luky, tak co, bude to dobrý? Počkej, hele, tady máš nějaký. Nestíháme. V 27 jsem se naučila čůrat jako i v overallu. Tak jsem pyšná. Ukrývám a tajím, co chci zařvat z plných plic. Jo, strašně se na to těším, protože všechny záběry, co jsem viděla, se mi líbily a bude to super. Jsem spokojená, jenom trochu nestíháme, ale to je všechno v pohodě. Já jsem říkala, že jsem ještě nebyla na nějakým natáčení, kde by se něco stíhalo. Kubo, zeptal bych se tě, stíháme?
sloky. Ukrývám a tajím, co chce zařvat z plných plic. Kolik máme sklus? Jsme úplně na čas. Ší prší jen celé. To nám ještě chybělo. Zdravím Kačí. Na svatbu. Už vím, jaký to bylo, prší Kačí. Štěstí, prší štěstí. A mě ty boty tak dobré. Ahoj, mám špinavou nohu. A teď? Raz, dva, tři. Do teplíčka. Trpím s tebou. Ty vole, tady ty větývky. Molly? Stop. Je ti špatně? Hrozně. Tak? Jo. Nemám slov pravdu. Zkouška mrazem. Pouštíme playback, jedem. Prostě chodím a když najdeš, nehledám. Slepá a raněná, jako kořist čekám mat. A nebe ptám se, proč právě já musím znovu prohrávat. Proč se ztrácím a znovu odmítám. Jo, ale nestíhám. Proč se ztrácím a znovu odmítám. Milovník tam nebo z Chorvatska. Stíháme? Jasně. Já jsem zase slíkal, měl trošku víc, tak jsem si řekla, že to trošku zvoníme. A nejseš vidět. Jdu do Bosky, víš. Ještě? Ještě? Lepší z boku ne, tak přehnaně. Už máme poslední záběry. Jdeš, jdeš, takhle jak jdeš. Tady jste skvělí, balíme. No tak jsme natáčení přežili, tak se podívejte na klip a doufám, že se vám bude líbit. A tam už teda něco skvělý komentář. Proč se ztrácím a znovu odmítám. Super, brutálně dojatá. Že vlastně jsem natočila klip k mýmu singlu, k mojí písničce a přijde mi to vlastně tak strašně, pane bože, já jsem to chtěla úplně od malinka, jsem chtěla prostě mít svoji písničku. Těším se hrozně na reakce, protože se na tom pracovalo docela dost dlouho, docela dost lidí a nevím, je to prostě strašně zvláštní a jsem hrozně šťastná, že to vyšlo, že prostě ta možnost přišla, prostě moje písnička, pane bože.